Ticho, babko. Tak, To je pokojnej. Hasalový zpěvákovi. Už když ticho. Peťa říká, tak se stalo. Babička už se směje. Je to teda hodně sprosté, jako abyste se... Slabším pomáhám se omluv Takové zrovna. prostě národní. Slabším pomáhám. Strč tady vedle tebe někde k těm koláčům. Musím povázet vínek. Děkuju. Omlouvám. Chleba nemám. Chleba se nese, jo? Mám 2 ruce zatím. Těž chodila. Že už další hodinu nikdo Nedám, to je moje. Tady máš. Tak já už začnu. Já už začínám, jo? Konečně, no, konečně, no. Klapka! To se stalo prostě jednou doma. No, už na tom ví. Prostě Už svítá! Jednou a tu doma. tak nějak jakože Jirečku, nalej mi lízal a tam víno. lízal. Počkej, Moniko. No a teď se mu... To je jedno, protože Jo, to není důležité, to není... A teď se mu prostě do zubu zadrhl chloupek. A tak je důležité. Mezi zubu se mu zadrhl chloupek prostě. No a říká, pak se říká, se dívá z Rusama a říká, jejda, tady mám ten chloupek, ráno jdu k zubařovi. Co já budu dělat, tak si vzal párátko, a to zlomil samozřejmě, nešlo to ven. A tak říká, no tak vezmu nůžky, zastřihlo zepředu, zezadu. Říká, no tak to už nikdo nepozná, že? Tak si sedne k tomu zubařovi. A ten zubař říká, vy jste včera lízal, že? Že já vím ten chloupek, že to ne, ale máte na bradě hovno.